Jdeme se na to podívat. Videjko se jmenuje Objednal jsem si nejdražší jídlo z Voltu, je chutná 13 000 na talíři. Čete, jdeme na to. Kibo, doufám, že seš najdenej, protože já ne. A doufám, že to bude pěkný hnus, vole. Jsem Martin Klesnil a v tomto pořadu se zaměřuji na ty nejlepší prémiové produkty, služby a zážitky. A jak vidíte, nejsem sám, ale je tady se mnou můj kamarád, Adam Rundus, který skončil sedmý v soutěži. Teď už mám hlad. To potřebujeme. Tady mám svého šéfa a já jsem majitel naší skvělé restaurace. Jedem! Adam má desítky tisíc sledujících na Instagramu, kteří sledují jeho tipy na ty nejlepší restaurace v Praze, a proto je ten hodný člověk na to, aby dneska společně se mnou ochutnal, a to je téma. Kámo, jaký jste měli nejdražší jídlo v životě, čete? Co to bylo a za kolik to bylo? Řekněte mi, jaký jste měli svoje nejdražší jídlo ve svém životě? A za kolik bylo? Máš hezký studio? Ne? No, díky. Burger za 500? Kámo, já nevím, já jsem měl asi steak za 2500. Za 2500, to je asi nejdražší, co jsem kdy měl, no. Burger za 3000? Nelži? A dnešního dílu. Lhází? Nejdražší jídla na Voltu. A uvidíme, jestli to bude jenom nejdražší, nebo taky to nejlepší. Jdeme na to. Kde je jídlo, tam jsem já. Díky za pozvání. První restaurací, ze které si objednáme, je The Sushi Bar. Jak už název napovídá, tak se zaměřuje sushi, na sushi, jo, tak to je drahý jako vždycky. Mají kuchaře, kteří... Čete, jíte, hele, čete, máte to někdo stejně jako já. Já jim sushi, ale nemám rád ryby. Nesním normálně připravenou teplou rybu. Ale sushi? Normálně nigiri a maki, kámo, to si normálně dám s tuňákem. Mám to stejně? Ne, perníku, řekl jsem nikdy, neřekl jsem okurkové sushi. Kámo, já jsem měl jednou i s jahodou, kámo, sushi a nebylo to dobrý. Se učili v Japonsku a dvakrát týdně dováží ty nejčerstvější a nejkvalitnější suroviny z celého světa. Takeout osmička stojí 6850 a je to ty nejdražší sushi, co můžete najít na Voltu. Jdeme do toho. To si děláš. Suzuki nigiri, 6 kusů maguro nigiri. Nejlepší je ocas z ryby dát do toustovače, posypat sušeným česnekem a úplně mňam. Ty jsi zrůda, Adame. Ty jsi normální zrůda. Ty nejsi člověk, kámo, kdo by tohle udělal. 7 kusů binaga nigiri a avokádo sashimi. Woho. Suzuki nigiri, ty jsi tady odborník. Mořský velk. OK. Maguro. Tuňák, jeden z nejdražších tuňáků. A binaga. Binaga je máslová ryba. A... Máslová ryba. Jak se, kámo, z ryby stane máslová ryba? To tu rybu najdou, narvou do ní máslo a najednou je máslová. Aha. Když sníš hodně máslový ryby, tak budeš mít problémy. Takže jenom trošku si dáme. Jenom trošku. Rozdělíme to tady i mezi štáb. Aby... Mícháš krupicovou kaši? Nikdy, kámo. Kdo mícha krupicovou kaši, je zrůda. No, přesně, dáme to spíš kameramanu. Ať nám je dobře. Objedná... Ale McFlurry míchám. Za tuhle tu cenu můžeš koupit pro celou produkci. Tak jsem zrůda, teď to říkám. Kámo, ty jsi, kámo, Gandhi, Adame, ty jsi zrůda už jasně. Kámo, ty jsi totální zrůda, kámo, ty doslova dáváš rybu do toustovače. Ale tohle by mělo být to nejlepší sushi, tak se na to zvedali. Ono máslo je z ryby, víš? Aha. Než nám sushi dorazí, tak se můžeme podívat. Já si myslím, že je z krávy. 395 hodnocení, ale je to tady od roku 1999. Což není tak moc. Není, a... možná ta cena. Byli jsme včera u vás na šestichodovém menu v rámci zážitků, který jsme dostali od syna. Příjemné prostředí, výborné jídlo, dokonale to zvedl obsluhující. Za chvilku to tady máme, tak se pustíme do ochutnávání. Dobrý den, Voltkulí, já mám se zaše objednávku. Dobře, tu dolů, díky, zatím. Konečně, Martě, no konečně, a co je tohle? Kytka? Dostali jsme kytičku. Tady máme samozřejmě. A? Sojovku. Takže když si objednáš něco za 6000, dostaneš kytku. Sojovku. Cože? Ne, takovou tu malou, ale poslechy nám... What? Ty dostaneš celou sojovku? To, tak to a se hodí. A nejlepší, jako. Ale to hlavní je samozřejmě tohle. Sushi set, vypadá to teda neskutečně. Já jsem hrozný neznaboh, kámo, tady těch rybích p***vin. Mně je z toho hrozně zle. Kámo. Vůbec necítím ty ryby. To vypadá jak sliva cifr. Vůbec, jak normálně cítíš, no. Takový ten lehkej zápach, nic. A tak protože to jsou kvalitní ryby, no, že? No, je to úplně. VTF, proč? Kámo, nevím, já prostě nemám rád ryby a mně to připadá... Kámo, ta barva, i když tu barvu nepoznám, tak mě je nepříjemná prostě. Tohle? Je slimák, kámo, přesně. A tohle je druhý slimák. To zalíbí jsem si dal za těch 6K. Tohle mám rád, kámo, tady toho tuňáka, co tady je, tady.
Tohle mám rád, tohle si žeru. Tohle je jediný, co se žeru, btw. Kam já nevím, jak moje tělo funguje, ale to je fakt jediný, co se žeru. Čerstvý. Jako co fakt nemám moc rád, tak je losos, když je nekvalitní. Začneme tomu. Losos! Tu nějak losos, kámo, sorry, omlouvám, pardon. Pardon, losos. Dobře, když říkáš. Hele, a správně by si měl jako jenom takhle. Neměl... Kámo, tak třeba já? Já, kámo, jenom jakoby jazyček, kámo, do toho, mně se zdá. Správně by si měl jako... Kámo, podívejte, jak on to namáčí, jo? Jo? Já si myslím, že to mám jakoby ohledně něčeho, že nejenom jakoby trošičku, ale potřebuji tam prostě celý to tam narvat. No, takže. Jenom takhle, neměl bys tady tu rejží totiž, protože tady rejží se ti rozpadne. Já to mám hrozně rád, já mám hrozně rád sojovku, kámo. Tu sojovku dávat tou rybou. Takže se to nějak otočit a vždycky celý do pusy. Jasně, jedna hubka. Přesně tak. Hmm. A copyright Pip má ztrácu, že? Je to kurva dobrý. Je to hodně fresh. Je to fakt dobrý. Jako když se mi nechce ani dělit s někým tady za kamerama. A víš, že můžeš jíst suši i rukou? To je pravda. Nikdy ne příborem. Jako ta cena je strašně vysoká, ale je to vynikající. Mm. Já za sebe jako můžu říct, že to je nejlepší sushi, co jsem v životě měl. Víte, za mě ta máslová ryba výborná. A jdu na toho morského vlka. Jdeme na toho morského vlka. Ještě zázvor na proložení. Co je morský vlk? Co je morský vlk? Čete, jak vypadá morský vlk? To je na pročištění chuti, že jo? Jo. Ty neutralizuješ chuť vlastně. Ryba, dík. Vlk v moři. A napsali mi to 4 lidi, kámo. Kámo, můžete... Je to výborný. A ještě to sashimi, což je nakrájený avokádo na tenký plátky. Vypadá to jak pes s ploutvem a čet. Kámo, vy jste tupci, vole. Jak to může vypadat, vole? Ukaž. Pes s ploutvema, jo? Kámo, Adame, ty jsi f***ák. Kámo, ty jsi totální f***ák. Ty jsi totální f***ák, kámo. Jak tohle může vypadat jako pes? Kámo, je. Teďka vás trošku lituju, že na to musí... Co je to? Jindro, můžeš mi vysvětlit... Já, kámo, já na vás dneska... Já jako dneska vás nezvládám. Ty jenom koukáš. Dneska vás jako fakt nezvládám, kámo, fakt ne. To objednat, já fakt nezvládám, kámo, vaši energii, ty kokot. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Kámo, jasně, Joel, kde je Joel? Jo, aha. Kámo, sorry, já tady totiž ježiš, kámo, ani jedno XD, držte hubu. Sushi bylo skvělý, ale už se těším na pořádný steak. Já se těším na El Gaucho, doufám, že tady máte nějaký gauč, na který se pak vyvalím potom. To asi bude potřeba. Steaky, to už je naše. Taky miluju koprovku. Chat, kdo tady má rád koprovku? Jedničku do chatu. A jak jakmile se tady objeví ty jedničky v chatu, moderátoři, všechno je zabanujte permamanem. Všechny. Tady vidím Wagyu. Vy, co jste napsali jedničku, že máte rádi koprovku, vy nenávidíte gastronomii. No konečně. Co konečně? Děkuji. 290, to je pěkná cena, ale my půjdeme samozřejmě ještě výš. A tady El Gaucho speciální výběr. El Gaucho? A tady filet quattro, 4090, máme tam 100 gramů filet Argentina. 100 lidí z toho chutí? Ne, nikdo nemá právo na to žrát koprovku. 100 gramů filet USDA Prime, 100 gramů filet Wagyu 9+, a poslední 100 gramů filet Miyazaki A5. To nejlepší, co můžete mít z Japonska, samozřejmě to předchozí je z Austrálie, Amerika a Argentina. My si tam ještě něco přehodíme. Si tam přehodíme kaviár. Oh, 30 gramů za 2000. Kaviár za 2000. Takže z toho jídla uděláme celkovou cenu 6090. Já jsem měl jednou v životě kaviár a kámo, ono to chutná jak ryba, no. Stejky, kaviár, co k tomu chybí? Hranolky, nějaká příloha? Hrancle. Okay, přehodíme k tomu hranolky. Kámo, to mi připomnělo mýho kamaráda. Čete, přísahám, že se stalo mýho kamaráda. Přísahám, že se to nestalo mně, jo, abyste se neříkali, že jo, kamarád, haha, vory, čouky, jo, jasně. Kámo, fakt se stalo mýho kamarádovi. Na střední škole on byl takový debil, nebo no, on to nebyl můj kamarád, prostě takový. Prostě random týpek ze školy. A teď já už jsem to říkal, kámo, přesně takovouhle příhodu, jako jsem teď řekl já s tím kaviárem, že jsem byl překvapený, že to chutná jako ryba, tak on měl, kámo, že on tehdy jednou za náma přišel a měl takovou špatnou náladu. My říkáme, kámo, co je? A on, ty vole, my jsme seděli s přítelkyní, my jsme byli pod dekou, že jo? A ona si prdla a já jsem tam šel k tomu prdu zjistit, jestli jako voní jako po fialkách, že jo? A ono to voní jako hovno. A my, kámo, jakože
A co jsi jako čekal do píči? Sniff. Kámo, fakt se tohle stalo. A já do dneška nechápu, jako tohle to nikdy mohlo napadnout. OK, tak dáme klasiku. Určitě bych tam vzal aspoň jednu omáčku. No. Kamarád Lipo, jo! Nevím, jestli to byl kamarád z YouTube. Dobře, tak dáme ještě hranolky. Parmazán, laníže. Jasně. Chimichurri. Nejlepší. Chimichurri. Já si myslím, že já tady koukám na kameramany za objektivem a tím už tam trošku tyčou sliny, takže čas objednat. Ale tak ty mají jenom tu bramboru, ne? No jasně, no. Okay. Ty se budou dívat. Koukne... Kamarád Jan Morvec, drž hubu. Na recenze, který má El Gaucho z ulice Dušní na Google. Vidím hodnocení 4,5 z 5, tak to je vlastně stejný, co měl The Sushi Bar, ale uvidíme, co se v nich píše. Za mě nejlepší steak, co jsem kdy jedl, a to už jsem zkusil hodně míst. Luxusní steaková restaurace v centru Prahy, příjemná obsluha, zážitkové servírování jídla, velký výběr vín. Tady je jedna trošku horší, 2 z 5. Chodil jsem sem velmi často už od prvého začátku, bylo to velmi na úrovni ze začátku, obsluha vyškolená a tak dále. Nicméně poslední dobou asi byla poslední návštěva trošku horší. Hola amigo. Ajajaj. Stejky nám přistály. Ana, koprovka je furt lepší než ananas na pice. Prosím, ty zrůdo. Kamo, vy jste normálně zrůdy. Na ananas na pice mi nikdo nešahne. Na stole. El Gaucho. Tak co tam máme? To budou asi přílohy. Nebo... Hrancle. My už jsme si tady všechno vyndali, aby jsme to měli připravený. A... Ty říkám, že nám drž hubu? No snažím se jim to neříkat. když jako klačuju něco, nějakou hru, tak jim klidně jsem schopný říct drž hubu. Teď začneme otevírat a uvidíme. Co je kde a co nás čeká. Otevřeme tady první. A to jsou... Smash potatoes. Pečený česnek, ten vypadá hodně dobře, Martine. Hodně mě kopnul do nosu. Dál tady máme pečivo. Klasika. Prostě bagetka nějaká. Rozpečený bagetky. Super. To se určitě hodí. Klasický hrancle. V pitlíku? Koho napadlo dávat hranolky do pitlíku? Dobrý. A takhle se přesně má podávat kaviár na rozdrceném ledu. Wow. 30 gramů, nebo kolik to bylo, ne? 2000 korun. 2000 korun. Ty vole. Další tajemná bedinka. A i hranolky s lanýžem, tak na to se hodně těším. Já nenávidím lanýž, kámo, já nenávidím lanýž. Lanýž je... Parmazán. Tak hnusně aromatický i v hubě. Lanýž. A teď pojď na to hlavní. Hlavní finále. Tak pojď. Zamíchaná kaše nebo koprovka, zamíchaná kaše. Ukáž. Nevidím to, ukáž mi to, ukáž to, nevidím to furt, ukáž to. A je super, že nám označili vlečku, můj bože. Takže budeme moc ochutnávat a jsem zvědavý, jaký bude můj favorit. Typu to ten japonský, možná ten z Austrálie, taky wagyu, můj bože. Ale já jsem dřív wagyu měl a je to moje nejoblíbenější maso. Vždycky, když to člověk ochutná, tak si říká... Pohlazení po duši takový. Jak můžu jíst něco jiného, ale bohužel ta cena je taková, že... Většinou člověk jí něco jiného. Já se paradoxně docela těším na ten americký, protože to jsou krávy krmený jenom kukuřicí. A ono to má takovou másličkovou chuť taky, tak mi to se těším já. Já jsem jednou žral jenom kukuřici a kámo, na záchodě to pak vypadalo úplně stejně, jako když jsem to žral, ale to je jenom tak jako detail. Jdeme na to. Omlouvám se lidem, co jestli zrovna jedíte, omlouvám se. Máme všechno vybavený, já už mám hlad. Jdeme, je to na tobě. Jdeme na to? Začneme tím argentinským. Jsem pro. Kámo, tak to vyzkoušejte, vole, nesmějte se. A vole, vyzkoušejte to, není to příjemný. Tak, my dáme vlaječku. Nemáme steak, už to jde. Tak co? Já to nevidím. Přijde mi to už spíš takový médium, co? Ale ono to je tím, že to je na ten dovoz. A ještě to bylo v té krabičce a ještě to... Jakože kámo, myslím si, že člověk, co se to dává tady ty masa za 6000 na dovoz, tak je neznaboh. Ale bylo, že ono tam dojde. Jasný. První ochutnání, začínáme steak z Argentiny. Chuťově, výborný. Za mě akorát bych ho udělal trošku míň. Jdeme dál, jdeme na ten americký, na tom se těším já. To je teda USDA Prime. Což je certifikace té nejvyšší kvality. Tam je... Neslinte, já neslintám, vole, tak jenom jako uvažuju nad tím, vole, jak by to mohlo chutnat, viď. Ty vole, to musí být jako p***no v hubě. Select Choice, nejvyšší je teda Prime. Ale ten vypadá dobře, hele, koukej. Já ti zase ukrojím. Ten vypadá dobře. Ten vypadá líp, víc růžovej. Jdi na to, nečekej. Tam se těším já, jestli tam jako bude předit ta kukuřice, to máslíčko vlastně. Za mě rozhodně lepší.
Jako 100%. Omenej si taky steak za 6K. Dobře, chat, pokud mi někdo teď pošlete 6K, jdu si objednat steak za 6000. Chutnější, mě víc vyhovuje, když je přesně takhle víc rare. Ten je extrémně jemný. Jo, ten je božský. Ne, nemohla bych být vegetariána, taky ne, kámo, já to nechápu ty lidi. Pak tam cítíš máslo vlastně, jak to bylo celý máslo, nebo jako ta chuť, to dělá ta kukuřice. Je to jiný. Jdeme na ten australský wagyu 9+, což je teda označení toho mramorování. To, to vlastně znamená, že... To je to mramorování. Ano, když máš třeba 3, tak to má klasický steak, ty wagyu mají těch 9, když máš 12, tak by to bylo fakt jenom jako tuk už. Že by to nebylo ani maso skoro. To vypadá nádherně. Já wagyu miluju, takže na tohle jsem se těšil úplně nejvíc. Australský steaky jsou vlastně trošičku jiný chuťově než ty japonské, protože... Dobře, už znám, sorry chat. Je to jiný podnebí, jinak jsou kremený a hlavně v tom Japonsku jsou ještě pro mě víc striktnější, že tam třeba farmář má jenom třeba 4 krávy na ohlavu a starají se o ně víc jako o děti, takže já si myslím, že ten japonský bude ještě lepší. Ok, takže to nejlepší na závěr, já už se těším na tohle, tady jdeme na to. Organismus při jídle, kam to já mám normálně, vole. A přesně maso, který nemusíš už vůbec dochutit. To stačí hodit na grill, chvilinku, jenom chvilinku udělat, aby nebylo přepečený, tohle je podle mě perfektně. Jo. A chuť samo o sobě. A mě přijde, že to ani nemusíš vůbec živejkat. To se tak jako rozpadá v té puse. Za mě hodně dobrý jako. No a teďka, velký finále. Co to je? Večera. Vágy. Pošli ten do těch 6000 kurva, to můžu objednat. Z Japonska. Takže Miyazaki A5. A5 označuje vlastně taky kvalitu. 5 je nejvyšší. Ne, co to je? Kdyby někdo poslal ty 6000, tak to neobjednám. Kámo, fakt ne, ty vole. Mě to za to kávo prostě nestojí, vole, za to, že sežeru 6000. To je podle mě, kolik vlastně dokážou dostat z té krávy masa. Přesně tak, přesně tak. Máš to od A až do C. Já si radši koupím sama, no, asi tak. Z té krávy dostaneš jako co největší množství, pak máš Bčko, průměr a pak je podprůměr C. Tohle má být to nejlepší, co tady dneska máme. Tohle vypadá, Martine, luxusně. Nejvíc to vypadá. Tohle je fakt jako medium rare, tak jak má být. Čus. Čau. Jo. Nejvtipnější je, že za kamerou máme vegetariána a ten už se na to taky těší. Tak dobrý to je, že i z vegetariánů to dělá masožravce. Kámo, jako sorry ty vole, ale bejt vegetarián nebo vegan a prostě tohle to nemít ty vole. Mori, co je expo? Co je? To hodně tučný, ale je to skvělý, no. V finále vezmeme si pečivo, dáme tam trošku másla a na to kaviár. Předtím u sushi jsme měli kaviár, který není pravý. Tohle by měl být ten pravý, ta barva je úplně jiná, předtím byl takový ten oranžový, to je z lososu. Fuj. Tohle je taková šedá, bych to nazval. Kámo, já jsem jakoby neznám tady ty ňamky, kámo, co by ty lidi měli znát, protože já to nenávidím tady to. Je vtipný, že dřív to bylo v Rusku jídlo chudých. Jo, no, to jsem nevěděl. Kámo, já nejsem vegetarián, mi prostě nechutná maso. Co prosím? Hrozně málo, za ty peníze, víš. Jdem na to? Dobrou chuť. Dobrou chuť. Rozhodně lepší než ten předtím teda. Má to zvláštní chuť. Chuť slanou. Jsem jenom takhle bez toho, protože... To je seafood, no, já to ústřice, něco takového jako... Jo, a s tím pečivem, dobrý, umím si to představit jíst, jíst to takhle každý večer k televizi. A tomu šampaňský, fotbalový, český, ale. No jasně. Nekam já prostě, ty vole, ten kaviár, já nevím, jako mě to nepřijde, vole, jako dobrá věc. Zhodnocení. Teď jsme dojedli, máme plný břicha a teďka zbývá to jenom nějak zhodnotit, tak co ti chutnalo víc, Adame? Hele, já jsem si... Takže jsi vegetarián, protože ho nejíš, když ti nechutná, no je to tak, kámo. Náhodou vypadá dobře. Ty vypadáš dobře, drž. Musel povolit pásek. Jako je to vidět, no. A za mě jako obě bylo dobrý. Jako ty peníze, je to fakt přepal. Je to hodně, co? 13 jako tisíc, ty vole. Musel dát ještě jednou v životě. Za tady, jako někde určitě, ale ne takovýmhle kombu, že se dám někde dát wagyu nebo něco, ale asi bych nepotřeboval takhle drahý. Kámo, 13 tisíc za tady to? Víte, kolik byste měli za to twistrů, kámo? Nebo chicken popsů? Ty vole, to, no tak to jo. Je to takový mega moc, jo, je to tak, Luky. Elektrikář už opravil světla, jo, jak si můžeš všimnout, to běží dobře. Už opravil, dneska tady byl. Kombinace ještě obě jídla v jeden den, pár hodin po sobě, ale za mě byly třeba lepší ty stejky a úplně to nejlepší byl fakt ten poslední, ten japonský, to za mě byl top.
strašně chutnal ten kukuřičný americký. To mě překvapilo. Takový máslíčkový a já jsem si tady pak ještě mimo kamery dal to bylinkový máslíčko a to bylo skvělý za mě. Ne, fakt to bylo úžasný. Sushi samozřejmě taky skvělý, to už jsme hodnotili, když jsme ho jedli. Byl to takový start pro nás na ty stejky a... Já tady to, kámo, já prostě nejsem na ryby. Jakože sežeru, kámo, pro někoho úplně nesnesitelný, vole, pizza s ananasem, Havaj, vole, sežeru, je mi to jedno, je mi to fuk, vole, mňamka jak kokot. Ale prostě nikdy jsem nedostal chuť na ryby, nebo na vajíčka, nemám rád ani vajíčka, kámo. Všechno, co je ohledně ryb, tak prostě ne.